všem dobrý den a vítám vás u dalšího videa, ve kterém vám ukážu knížky, které jsem přečetla za minulý týden. Budou to 4 knížky, které jsem přečetla a jedna knížka, kterou jsem poslouchala. Jako první knížku jsem přečetla knížku Plavba smrti. A tato knížka je 6. díl z série o advokátce Tóře. Je to poslední díl a mně se asi ze všech těch 6 dílů líbila nejvíc. Vůbec se mi asi líbila nejvíc ze všech knížek, které napsala Irsa, protože jsem četla i ty 2 knížky, které nepatří do série, ale tato se mně líbila opravdu hodně. V této knížce začíná to tím, že vplouvá do Reykjaviku luxusní jachta, nějak plnou rychlostí naráží do mola, na pasažéry čekají jejich příbuzní, ale na jachtě nikdo není. Jachta je bez lidí, je prázdná. Teď je za advokátkou Tórou přijdou rodiče mladého páru, který byl na jachtě a byl tam i se svými 2 dcerami, 2 a byl i 3. dcerku malou nechali u babičky a u dědy. A tato babička s dědečkem žádají být tu dcerku do péče, jenomže oni jsou staří a vypadá to tak, že prostě, aspoň teda asi podle zákonu, na Islandu bude muset jít tato holčička do nějaké pěstounské nebo do adopce. No a zjistí se, že tento mladý pár měl vysokou pojistku na život, a je potřeba, aby tito prarodiče tuto pojistku získali, dokázat, že jsou opravdu mrtví. Protože to, že nebyli na lodi a nenašli se žádné mrtvoly nebo pozůstatky, tak to není dostatečný důkaz. Takže advokátka Tóra se snaží propátrat, co se na té lodi stalo. Ono se to odehrává v průběhu asi 2 nebo 3 týdnů pozpátku, do minulosti. A je tam popsané, proč, co a jak se dělo na lodi. A střídá se to s tím, jak advokátka pátrá. Mně se to líbilo, nešlo to tak strašně do nějakých historických vzdálených věcí, jak v jiných knížkách. Nebylo to tak hrozně propracované příliš do té historie, ale tady to prostě bylo pouze o té lodi, o tom, co se dělo a proč se to dělo. Mně se to teda líbilo, no, jakože náznak duchařiny v té knižce je. Náznak duchařiny bývá ve všech knižkách od Jirsy, ale vždycky je to vysvětlené. Nikdy nezůstane u toho, že to byl nějaký duch. Vždycky je to velice dobře vysvětlené a to se mně na tom líbí. Protože úplně jenom duchové, já tomu tak úplně nevěřím. Ale toto se mně líbí, že vždycky nás tak trochu postraší, ale vždycky je vysvětlené, proč a co se vlastně dělo. A tady tato knížka mě přišla hodně napínavá, na té lodi se toho událo hodně, je to velice dobře vysvětlené, konec je velice dobře uzavřený a to se mně na knížkách fakt líbí, když to není úplně otevřený konec, ale je pěkně vysvětlený a uzavřený. Takže za mě nejlepší knížka ze série a nejlepší knížka od Jirsy Plavba smrti. Jako další knížku jsem si na doporučení Katušky, která o ní mluvila, vzala knížku Šílené výčitky, kterou už jsem měla doma pár dnů, nebo ona je teďka nejnovější od autorky. Já mám od autorky Liane Moriarty velice knížky ráda, zatím mě žádná nesklamala,
I když třeba hypnotizérka byla malinko slabší, ale stejně se mně líbila. Ještě mě teda dvě knížky od ní chybí přečíst, takže nemůžu říct, ale co jsem zatím četla, mně se to líbí, mně se líbí její styl psaní a opravdu mě dokáže dostat do takového stavu, že to s těmi hrdiny prožívám a jakože se úplně odpoutám od reality. Tady tato knížka mě do takového stavu dostala. Ono, já toho nemůžu moc říct, protože v anotaci se toho příliš neuvádí. V anotaci se uvádí, že hlavní hrdinky jsou tu dvě kamarádky, které jsou kamarádkami úplně od dětství, ale toto kamarádství je takové nerovnocenné. Erika má, je to Erika a Clementine, a Erika má Clementine bezvýhradně ráda, dala by za ní ruku do ohně, podporuje ji a vzhlíží k ní. Když to Clementine byla do takového toho kamarádství spíš dotlačena svojí maminkou, která byla sociální pracovnice a tu Eriku považovala za takovou chudinku, dalo by se říct, jako když byla dítě, že neměla kamarádky, měla doma špatné zázemí a maminka dobrosrdečná vlastně dotlačila svoji dceru, aby se s Erikou kamarádila. Maminka jakože udržuje s Erikou stále dobré vztahy a prostě rodiny se takto navštěvují. No a jednou vlastně ta Erika s manželem pozve Clementine s rodinou na zahradní grilování, které se bude konat u jejich sousedů. Na tomto grilování se stane něco. Něco, za co si všichni účastníci a hrdinové knížky, úplně všichni, včetně dětí, kladou vinu. Ale to něco, to se dozvíte až někde v půlce knížky nebo spíš ke konci knížky. Předtím se tam probírá, jak už... Předtím se jako probírá se budoucnost s tím, že se vzpomíná na to grilování. Co se tam postupně stalo a různě se tam rozebírají vztahy, myšlenky, kdo si myslí, co... Takové prostě, já to neumím pořádně popsat, ale hodně se tam rozebírají emoce a to myšlení, že to, jaké má kdo pocity té viny. Nejedná se čistě jenom o to, co se stalo na tom grilování, je tam ještě jedna docela vážná zápletka, o které taky nemůžu nic říct, ta mě dostala, ta se odehrává dřív, než se zjistí, co na tom grilování, a hodně to nutilo mě přemýšlet o důsledcích, o tom, co by to mohlo způsobit. Já to nemůžu prozradit. Já tuto knížku strašně moc doporučuji, na mě hrozně emočně zapůsobila, velice moc mě dostala a dokonce takovým způsobem, že jsem musela u některých kapitol nebo chvilku knížku odložit a nechat to na sebe zapůsobit, nějak to vstřebat a trochu nad tím zapřemýšlet a potom jsem teprve mohla pokračovat dál. Knížka je úžasná, bych řekla zatím nejlepší, i když mě se třeba líbily ostatní leta, to se mě líbila moc a mě dostala. A dostala mě takovým způsobem, že jsem v sobotu, když jsem knížku dočetla, nebyla se schopná začíst do žádné nové knížky. Celou sobotu jsem brala do ruky jednu knížku za druhou, rozečítala jsem a odkládala. A vlastně to mě dovedlo k tomu, že jsem si protřídila knihovnu a zjistila jsem, že mám spousty knížek, které jsem si nakoupila v různých akcích a slevách. S tím, že mě zaujala anotace, ale jak třeba knížka byla napsaná, už potom mě to nebavilo. Takže jsem udělala takovou malou čistku v knihovně a knížky teďka asi někomu rozdám nebo tak. Takže to mělo taky pozitivní vliv, protože já se taky ty knížky docela hromadím a není to dobře. No tak člověk někdy neví, když to objednává na internetu,
co to z toho bude, nebo a když to koupí v obchodě, to je to těžké najít dobrou knížku, no. Nebo je lehké koupit spoustu špatných knížek, nebo knížek, které vám nesedí za malou cenu, no asi bezúvodně slevněné knížky nejsou. Takže to jsou šílené výčitky, které mě opravdu dostaly, já super, super doporučuji a hlavně je to teda hodně řekla bych, že je to psychologické, ale mně se moc líbí, jak píše a tato knížka za mě nejlepší zatím z toho, co napsala a fakt takým citlivým duším a lidem, kteří, hlavně ženám, jo, já pochybuji, že to muže osloví, ale moc doporučuji, jako hodně, hodně mě zasáhla tato knížka, velice, velice emoční. Jako další knížku jsem přečetla knížku ve čtečce, knížku Bílá tma od české autorky Zdenky Hamerové. A já jsem předtím viděla video Katušky, která tam říkala, že málo čteme české autory, že se málo o českých autorech hovoří. Já si myslím, že já čtu celkem dost české autory, nebo tak v průměru. Vyzkoušela jsem hodně českých autorů, ale opravdu já se nedivím, že se, že se to nečte tak moc. Já se nedivím, že se čeští autoři nečtou, protože většina těch knížek je napsaná velice zvláštní formou a nedosahují toho, co jsme zvyklí ze zahraniční tvorby. Bílá tma je takový jakože případ, řekla bych, takového lepšího průměru a patří mezi to lepší v české tvorbě asi tak, i když jsou i mnohem lepší knížky, jako určitě třeba Kateřina Tučková, ta dosahuje standardu všech zahraničních autorů, dokonce jich předčí a je to česká autorka, mladá česká autorka, ale její knížky mám všechny tři přečtené a všechny tři se mi velice líbily. Tady Zdenka Hamerová napsala víc asi knížek, Bílá tma je moje první knížka od ní. A tady v této knížce je to detektivka. Začíná to tak, že je tady hrdinka Lída, která pracuje v domově důchodců, a, nebo v domově pro seniory, jak se dneska říká. A svěří se své kamarádce Rítě, že se jí zdá, že se tam něco děje. Že v domově není všechno v pořádku, že má tak trochu strach o svůj život, ale neřekne jí co. No a Lída prostě dřív, než řekne Rítě, co se stalo nebo co zjistila, tak jí srazí auto a ona zemře. Rítě to nedá, nechá se v domově důchodců, v domově pro seniory zaměstnat a pátrá. Musím říct, že v této knižce je úplně dobře, detailně a správně popsané na práce v domově pro seniory. Protože já sice nepracuji v domově pro seniory, ale pracuji v domově pro mentálně postižené, ale je to asi hodně podobné a domovy pro seniory jako v rámci svého zaměstnání navštěvují, takže mám představu, jak to tam chodí a tady autorka opravdu toto prostředí měla nastudované velice dobře, jak kdyby tam pracovala do detailu, opravdu překvapilo mě, jak dobře to bylo zpracované. Knížka je moc pěkná, ona, je to detektivka, ale to je takové na okraj, hodně se tam popisují jiné situace, životní situace hrdinů. A hlavně potom to rozuzlení té detektivky je úplně překvapivé a celkem šokující. To bych nečekala, ani jsem se s něčím takovým ještě nesetkala tak přímo. U české autorky je to úplně jako bomba, jo, ten konec. Takže opravdu tato knížka je velice dobře napsaná, je zajímavá, dobře se čte. Ale já nevím, co mě tam přesně chybí. Mně přišlo, že je to napsané tak nějak
jakože velice dobrá slohová práce, jako velice technicky skvěle napsané, ale trošku mě tam chyběly nějaké ty emoce, které by mě zasáhly. Ale jinak jako knížka je napsaná dobře, ale říkám, toto českým autorům trochu chybí, aby člověka zasáhli těmi emocemi. Aspoň teda třeba v této knižce ona na to byla určitě tak trochu zaměřená, takže mělo to tam být, ale nějak mě to nezasáhlo. I když jako detektivka napsané je to velice dobře. Tak abych jako porovnala, tak jsem si vzala další českou autorku, Veroniku Černuckou a její Právo na vraždu. Knižka je moc dobře napsaná, dobře se čte, řekla bych, že je trošku profesionálněji napsaná než minulá, než knižka od Zdenky Hamerové. Jsou to teda povídky, což já nevím, jestli bych řekla, že je to na škodu, já povídky nemám úplně ráda, ale tady ty povídky byly dobře napsané, je tu jenom 9 povídek, takže měly dostatečný prostor. A u těchto povídek se jde hnedka k věci, že žádné zbytečné stránky tady nemůžou být, takže někdy je to hodně rychlé, ale tak mi se to líbilo, pěkně to odsýpalo povídka za povídku, většina těch povídek je hodně dobrých, zajímavých, nápady jsou zajímavé, protože to jsou jakoby detektivky ty povídky, takže chtělo to nápady. A hodně nápadů a určitě by se dalo z některých těch povídek aj udělat knížka, ale tak už je to zpracované jako povídky, takže bych to už nehrotila. Povídka Právo na vraždu, podle které se knížka jmenuje, se mi líbila asi nejvíc, ale jinak se mi líbily všechny ty povídky. Já jsem už od autorky četla její knížky, kde se vyskytuje detektivka Tara, ty se mně taky líbily, takže určitě tady další česká autorka, která stojí za čtení pro lidi, kteří mají rádi detektivky a i povídky jsou fajn. To nemůžu říct, že by povídky mě neoslovily, i když já povídky nemám ráda, tak v této knižce se mně to líbilo. Takže tato autorka taky velice fajn. Takže já čtu české autory, ale opravdu je tam velký rozdíl v té kvalitě, v tom, jak to na mě působí. A říkám, jak už já mám toho hodně načteného, tak víc porovnávám a jsem trochu náročnější. Takže další knížku jsem poslouchala. Knížku Podezřelý, která se mi velice líbila, zasáhla mě dost. A je to detektivka, a ve které vystupuje jako jedna z hlavních hrdinek Fenka německého ovčáka Maggie. Tato Fenka při práci se svým svobodem přijde o svého pána při akci a je z toho špatná, je taková možná agresivní a už si myslí, že bude, jakoby nebude schopná se k nikomu umístnit. Na druhé straně je zde policista Scott, který při vlastně přestávce ve službě se dostane do přestřelky a v této přestřelce je zastřelená jeho parťačka policistka. On se s tím taky nemůže vyrovnat a rozhodne se, že už nechce nikoho jako za parťáka a proto se chce stát psovodem a mít parťáka psa. No, při tady tomto výcviku je mu přidělený jiný pes, ale on si vybere Maggie a Maggie si vybere jeho. Oni spolu potom vyšetřují nějaký případ, který souvisí s tamtou přestřelkou na začátku a vyřeší se, ale nejhezčí na této knížce je, že se tu popisuje ten vztah psa a toho psovoda s očima, jak psovoda Scotta, tak Maggie. A když Maggie říká v té knížce, jak ona to vidí, jak ona to cítí, co ona si myslí, to je velice hrozně moc dojemné, mně se to hrozně líbilo. A ta knížka mě emočně hodně dostala, hodně. Asi proto, že mám pejsky ráda, tak
je to úžasné, úžasné, vlastně člověk se dozví spoustu věcí a je to hodně, co se týká tady toho o těch pejscích, popsané, jak uvažují, jaké třeba mají schopnosti, co třeba člověk ani neví. A je to krásné, dojemné a emoční. Knížka na mě taky hodně zapůsobila. Takže to je všechno, co jsem přečetla za minulý týden. Řekla bych, že všechny knížky se mi líbily, co jsem přečetla. A jak jsem říkala, Šílené výčitky, to mě velice zasáhlo, ale líbily se mě všechny 4 knížky plus ta, co jsem poslouchala. A můžu je všechny doporučit, každý máme jiný vkus, takže pokud jste nečetli žádnou, tak zkuste. Jestli jste četli a máte jiný názor nebo stejný názor, budu ráda, když se se mnou o názory podělíte. To říkám pokaždé, já jsem ráda za všechny vaše názory, za všechno, co mě napíšete. A sleduji to a když je možno zajet, co tak odepíšu. Takže já vám moc děkuji za pozornost a snad, když to dobře půjde, se uvidíme zase za týden. Naschledanou.